E o Kaká? Něco zaprobeno, slyším hysterický ječet. Renavou 6 Beverly Hills 920. To snad ne, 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 ne. To snad ne. Zažívá zděšení, když jeho kámoš Dylan, jo, to byla chyba. Otevřel si k obědu dvě vychlazená piva. To snad jo, no to snad jo, to snad jo. Musíš na léčení, radši místo vymitého mozku zbývá kostku. Radši místo vymitého mozku zbývá kostku. Kostku, wow, wow. Frodo Pitlík se do kamery dívá, wow. Pocítí Esmeralda, jedině v peném obětí Joseho Armanda. Další díl, další díl, bude 2000. Romantická komedie, romantický film, na sledování těchto kravin vážně nemám sil. Je to fakt, je to fakt, do očí pící. Radši místo vymitého mozku zbývá kostku. Nebezpečné vztahy, milostné avantýry, intriky a zrady odhalí, jo, odhalí před celým národem. U dveří zvoní pošťák Ondra, aniž bych to tušil. Za volantem jeho auta sedí Honza Musil. Stranou pryč, no úplně pryč, je pádným důvodem. Radši místo vymitého mozku zpívá kostku. Radši místo vymitého mozku zbývá kostku. Kostku, wow, wow. Frodo Pitlík se do kamery dívá, wow, wow. Dnes a zítra znova sleduj na tebe nová, wow, wow. K večeru se v Makovicích zpívá, wow, wow. Dosažení cíle zbývá už jen chvíle. Už jen...